proto, protože tady jezdíme na koních a baví nás to. Tak my sem jezdíme ve volných dnech, většinou v sobotu a v neděli. A někdy přijedeme i v týdnu. Ve škole se to dá zvládnout. Já chodím do 3. třídy, jsem tady nejmladší a od kamarádek už jsem se toho dost naučila. Máme je strašně rádi a rádi se o ně staráme. I když občas jsme moc unavený, přijedu domů a špinavá, no ale musím to vydržet, když mě to baví. Tohle je kobylka, na který jezdím nejradši. Jmenuje se Shiva a je ještě mladá, jsou jí teprve 2 roky. Je to Welsh. Tak tohle je kobylka velského pony, jsou 4 roky, jmenuje se Shizabela. Má své první hříbě, který se jmenuje Titan. Tady ta kobylka se jmenuje Rita, je to Shetland pony, je jí 21 let a má 17. hříbě. Tohle je Ghana, zatím nejrychlejší kobylka odsaď. Já na ní jezdím i dosti i parkour poníků. A teď má dceru, Glorinku, a u té se čeká, že bude samozřejmě taky nejrychlejší odsaď. Možná, že i rychlejší než její máma. Když chcete mít poníka, musí mít především kde bydlet a mít svoji stáj. Pojď. Je to ušlechtilé zvíře, to ví, kde nemá stáj, protože to je tady vlhko a tma a to se hodí akorát tak pro prasta nebo pro kozy. Tak tady to je klasická stáj. Je sice dost tmavá a vlhká, ale je dobrá pro koně, kteří jsou tam jenom přes noc. Jinak jsou koně většinou v ohradě nebo na pastvě nebo na výškách, uprdnou se tady jenom v noci. Protože je to stáj vlhká, proto musí být hluboká podestýlka, která se musí stále měnit. Tenhle ten přítřešek slouží přes celý rok jako stáj pro tyhle koně. Ty koně tady můžou být i v zimě, protože někdo si může myslet, že je jim tady zima. Že ty koně se dokážou tomu přizpůsobit, takže když se na toho koně šáhne, tak se cítí to teplo. Hlavní pro ty koně je, aby tady nebylo vlhko. Musí se jim dávat pořádná podestýlka hluboká. A nesmí sem sněžit, pršet a hlavně ne průvan, protože každý z nás dobře ví, když sedí v průvanu, že potom nastydne, není to nic příjemného. Tak takhle má asi vypadat nejideálnější stáj pro poníky. V zimě je tady teplo, že se dá zavřít a naopak v létě se dá krásně vyvětrat. Je tady světlo, poníci tady mají správně nízké jesličky, aby mohli přirozeně žrát. Nemuseli se tam mačkat. Každý poník má svůj box, velký, je tam s hříbětem a myslím, že jsou tady spokojení. Díváte se na krásnou klisničku shetlandského pony, která se jmenuje Sabena, je to tak? A my pro vás máme soutěž, šance pro vás, děti hlavně. Napište nám, jak se bude jmenovat hříbátko, které se téhleté krásné klisničce narodí. Bude to buď chlapeček nebo holčička. Jak se říká u koní hřebeček nebo klisnička. Takže kdo z vás pošle nejkrásnější jméno, ale to už se dovíte potom. Prostě soutěž pro vás. Pošlete nám jméno pro kluka nebo holku, která se narodí téhleté krásné kobylce. Tak nebojte se poníků.
díle jsme si řekli, že kdo si chce pořídit koně, tak mu musí zajistit hlavně stáj. Ale mezi hlavní věci také patří, aby měl co žrát a o tom si budeme povídat dnes. Když si pořídíme koně, nesmíme zapomenout na výběh s pastvou. Pro poníka stačí výběh 10x10 metrů. Pokud bude větší, bude to pro něj lepší, že bude mít větší možnost toho pohybu. Když nemáme výběh, měli bychom trávu nasekat a donést koně do stáje. Nesmíme také zapomenout na zimu, kdy je pro koně strašně důležité seno, takže v létě usušit a zásobit na zimu, protože takový kůň sežere denně 2 košíky sena. Seno a tráva není všechno. Je taky důležité jádro, do kterého se počítá například vařené brambory nebo oves. V tom jsou obsaženy plnohodnotné bílkoviny. Na den stačí si takovýhle hrneček ovsa. Kůň stejně jako člověk potřebuje vitamíny a to jsou jablka, mrkve a nebo řepa. A když nemáme přírodní vitamíny, nahrazujeme granulovým krmivem anebo umělými vitamíny. Když není tráva, poník spotřebuje 2 koše sena, hrneček ovsa a vitamíny. Poník má žížeň, nezapomeňte mu dát 2 kýble vody. Tak nebojte se poníků. V minulých dílech jsme si povídali o tom, jak má pony bydlet, co máš rád a dnes se půjdeme podívat, jak se o něj máme starat, udržovat ho. Poníky musíme čistit proto, aby měli hezkou srst. Vždycky, když jsou po noci špinaví, když se lehnou, tak musíme vyčistit, než s nimi jedeme na výšku i potom. Tím čištěním se jim masíruje kůže, po zimě, když línají, tak se musí vytrhávat. V přírodě, když žijou volně, tak si to dělají sami, ale tady to musíme dělat my. Poníci mají překrásnou hřívu a ocas a proto o ně musíme pečovat. Hříva se každý den vyčesává, aby se poníci nedrbali a na rozdíl od velkých koní se jim hříva nestříhá a ani nevytrhává, aby jim měli krásně dlouhou. Důležitá je také důsledná péče o kopyta. Musíme kontrolovat kopyta nejméně 2krát denně, jestli v nich není nějaký ostrý předmět a hlavně před výškou a po výšce. A když nejdeme na výšku, tak musí se zkontrolovat, protože i ve výběhu se může stát, že kůň si dostane do kopyta něco ostrého a tak se musí kontrolovat. Pro kopyta je také důležité strouhání a kování, ale to nechte větším odborníkům. Když se vrátíme z výšky, kůň je spocený a potřebuje usušit, slámou vyvýchovat. Když je hezký počasí, jezdíme s koňma k vodě. Koně to mají rádi, protože se můžou schladit a aspoň se z nich smije ten prach, který pochytí ve stáji, který se nedá jinak vyhřebalcovat. No, my se před tou schladíme taky a můžete se na to sami podívat.
dětí hříbátko vám pěkně roste, jmenuje se Samantha, jak jí to vysosování určila Lída Kravčišinová. A musíme ji zatím učit pomalu chodit s maminkou, protože ještě dost malá na to, aby běhala po lese sama, ale určitě se na to brzo zvykne. Já klidně vyskočím i na takhle velkýho koně. O ponicích už toho hodně víte, ale nic nevíte o základním výcviku, tak se pojďte podívat. Poník je v podstatě divoký zvíře, má to od přírody a proto si musí na lidi pomalu zvykat. A i když je to hříbě, tak má furt víc síly než člověk. Mojí kobylce jsou 2 roky, je to vlastně ještě hříbě, ale že byla vždycky silná a bujná, tak jsme s jezdeckým výcvikem začali dřív, ale když dáte na ponyho sedlo až ve 2 letech, tak nic neskazíte. Aspoň bude mít nějaký dětství. Se sedlem se nesmí pospíchat. Nejdřív si na nás i na něj musí pony zvyknout. Je to pro něj děsná váha. Nikdy nezapomeňte na to, že kůň myslí jinak než člověk a má víc síly než vy. Musí vás ale uznávat jako svého pána, i když je mladý a chce se občas vyhodit. Dobrýho jezdce poznáme podle toho, jak se k němu kůň chová. Musí se navzájem ctít. A bič, to je nesmysl. Že poníci tahají, to každý ví. Je to sice dlouhé, ale přitom krásný výcvik. Když to umíte vy i koně, tak vám nic jiného nezbývá. Tak nebojte se poníků. Děti, já pospíchám, abych vám